Dobrý den, milí přátelé. Vítám vás u povídání o roce 2024. Teď jsme v období vlastně konce roku 2023, který byl pod vládou planety Mars. Mars je planeta bojovná, energická, soutěživá a i tento rok prostě byl plný problémů, plný výzev a pro mnohé docela náročný. Rok, který je před námi, je pod vládou Slunce. Z toho lze usuzovat, protože planeta Slunce je nejdůležitější pro život na Zemi, pro nás, pro všechny, tak lze usuzovat a předvídat, že to bude rok přelomový, velmi silný, že ty sluneční paprsky přenesené formě vlastně budou ukazovat, vytahovat různé problémy, různé podvůdky na společnosti, jak, co se týče ekonomické stránky, politické, obchodní a tak dále. Ukáže nám, jak mnozí lidé, kteří jsou důležití právě v politice a tak dále, tak jak dělali věci, které nebyly úplně v souladu k tomu, aby pomáhali druhým. Slunce je opravdu nejdůležitější a zásadní planeta, tak i v astrologii vypovídá o tom, jaký je jedinec. Ta první informace je vždycky, jaké jsme sluneční znamení a každý z nás to ví, v kterém znamení slunečním jsme se narodili. Lze teda očekávat, že opravdu tento rok, který je před námi, na jehož jsme počátku zanedlouho, přinese zvraty a změny a nemusí být pro všechny jenom pozitivní. Tvrdí se, takové rčení říká, že povaha je osud a to, co jsme si zaseli do svého života, tak určitě také sklízíme. Revoluční planeta Uran, to je takový excentrik, blázen, patří k vodnářům, bude po celý rok 24 ve znamení býka. Bylo tomu i v roce 23 a mnozí býci zažili nečekané změny. Já jsem také narozená v tomto znamení a opravdu můj život se úplně přeházel, co se týče soukromí, co se týče práce, co se týče bydlení, takže mnozí souputníci tohoto znamení můžou dosvědčit, že ty věci, které se staly, byly rychlé, prudké, významné. Podporu vlastně jsme měli od planety Jupiter, která po celý rok 23 byla v našem znamení. Takže i ty změny u mnohých mohly být krásné, pozitivní, zásadní. A příští rok v roce 24 se na jaře přesune vlastně Jupiter do dalšího znamení a to je znamení blíženců. Po celý rok 24 bude planeta takových zkoušek, prověřování ve znamení ryb. A stejně tak i vládnoucí planeta tohoto znamení, a to je tedy Neptun. Neptun se Saturnem nejvíc tedy doléhají a zkouší právě znamení ryb, ale i další vodní znamení. I v mém životě přátelé a lidé a klienti, kteří se narodili do toho posledního znamení vodního, citlivého, prožívají opravdu chvíle, kdy nevědí, jak se rozhodnout, co mají dělat, kudy se vydat. A protože jsou právě citliví, tak často žádají o pomoc a hledají podporu druhých lidí. Planeta Pluto, ta je také vlastně hluboce transformační. A já to vnímám tak, že jestli bude vládnout roku 24 Slunce, to je to světlo, a Pluto přejde někdy začátkem roku do znamení vodnáře, odejde z kozoroha do vodnáře,
tak ty temné věci, ty spodní proudy, ty věci našeho podvědomí budou vycházet na světlo, budou prostě léčený. Lze říci, že vlastně plutové vodnáři přináší nový pohled na vztah k životu, k přírodě, k přátelství, k vazbám na druhé lidi, přináší vlastně nové vize, jak dál, protože roky předešlé byly plné určitých potíží, nemocí, strachu, války a tak dále. Rok 24 přinese určitě uzdravování, léčení, ale k tomu si musíme vlastně dojít sami a chtít to, připustit to, že nemůžeme chtít ty změny na druhých lidech, ale že můžeme ty změny nejdříve udělat u sebe a pak teprve vlastně, když jsme takovým, řekněme, trošku příkladem, tak i ostatní vidí kolem, že život může být pěkný, že může být plný pozitivní energie, ale to je proces. Nelze vlastně udělat ty věci ze dne na den. Je to léčivý, dlouhodobý proces změn, životních změn. Když nahlédneme do minulosti, tak vidíme, že v době, kdy procházel Pluto znamením vodnáře, to je asi 20 let, tak to bylo v roce 1778 až 1798, tak byla americká válka za nezávislost. Vzniklo USA a také byla velká francouzská revoluce. Takže se staly v dějinách vlastně lidí velké změny, které odstartovaly jako nový řád, nové jako vedení a tak dále. Můžeme očekávat, že tyto změny v tomto 20letí mohou také přinést buď mnoho dobrého, anebo také naopak. Záleží, jak vlastně většina lidí se postaví k těm věcem, které se odehrávají ve společnosti, jak nastaví sami sebe, jak rozšíří svoje vědomí a otevřou svoje srdce. Nový rok 2024 nastane až v březnu. V březnu, kdy stoupí 20. března ve 4 hodiny 06 minut slunce do znamení Berana. A to se počítá jako nový rok, nový cyklus, nová energie, kterou vlastně zvláště ocení znamení Berana. Ale je to počátek, je to jaro, jsou to nové možnosti, takže počítáme s tím, že vlastně bude nějaký přísun kreativity, nových nápadů, energie a tak dále. Tento horoskop vypovídá také o tom, že slunce se nachází v druhém domě a to je oblast materiálních statků, financí, ale také vztah k našemu materiálnímu tělu. Ascendent spadá do znamení vodnáře a právě na ascendentu se nachází planeta Pluto, což může vést zase k těm hlubokým změnám, ale jenom u těch, kteří vlastně je chtějí, kteří si je přejí, kteří chtějí změnit sebe a tím změnit i svět kolem. Planety, které se zde nacházejí, je také Mars, Venuše a Saturn. Venuše se Saturnem jsou ve znamení ryb, takže tam je ta veliká citlivost, tam je ta soulad toho Marse s Venuší, hlídá je Saturn, takže lze očekávat, že mnoho změn nastane i v oblasti partnerské. Luna, představitelka emocí, citu, je v 7. domě partnerských vztahů a lásky, ale je tady také černá luna. Z toho všeho lze vyčíst, že projdeme třeskutou změnou právě v oblasti lásky. Takže se máme určitě tedy na co těšit, zvláště
lidé, kteří chtějí žít v souladu s přírodou, s harmonií, s opravdovostí, ne s virtuálním světem, ale ve skutečnosti, kterou si sami tvoří, tak budou mít možnosti to ve svém životě prostě rozšiřovat. Rok 24 bude pod vládou čísla 8. Osmička podle mnohých je vlastně číslem karmy. Toho, co zasejeme, tak to také sklízíme. Ale když tu osmičku položíme, je to ta lemiskáda, je to vlastně nekonečno, je to přelévání energií, je to sedba, je to sklizeň. Lze říci, že vlastně je spravedlivá, že přináší vibraci spravedlnosti, že to, co máš v srdci, to, co jsi vykonal, čemu jsi věnoval svoji pozornost, energii, čas a všechno, tak to sklidíš v tomto roce. Takže změny, odvaha, to všechno budou témata prostě toho příštího roku. Opuštění určitých jistot, jak v práci, tak třeba i v těch stazích. Půjdeme mnozí, kteří se nebudou bát, budou těma nevyšlapanýma cestičkama a budou hledat vlastně, budou třeba i chtít, aby zažívali různá dobrodružství a výzvy. Osmička přinese určitě rovnováhu ve věcech, co dáš, tak to dostaneš. A to je spravedlivé. Nový čínský rok začíná 10. února 24. A vodního zajíce vystřídá dřevěný drak. Drak je symbolem zdraví, síly, energie a v tom elementu toho dřeva přináší takovou zemní, stabilní, silnou energii, a také přináší hojnost, přináší zdraví. A je to element, který vlastně přináší, když dřevo zapálíme, tak můžeme se ohřát, můžeme si něco uvařit a tak dále. Takže je to prvek dřeva přináší stabilitu. Voda, loňský rok vodního zajíce nebo také králíka přinášel nejistoty, takovou prostě chaotičnost, přecitlivělost, ale drak přinese určité uzemnění a ve spojitosti s vládcem toho roku 24, což je slunce, můžeme očekávat změny, které budou dobré, které budou, budou to výzvy, které nás vlastně posunou, ty, kteří budou chtít, tak posunou nás dál. Posunou nás k tomu, že vlastně budeme hledat hlubší smysl svého života. Nejen hromadění a nějakých materiálních věcí, nejen hledání úspěchu, zviditelňování se a tak dále, ale nebude to o egu, ale bude to o tom otevření se také druhým, pomoci druhým lidem a takové ty, to propojení, protože, jak řekl kdysi jeden německý autor, všichni lidé bratry jsou. Tak já vám přeju, milí diváci, aby všechny ty planetární vlivy pro vás byly schůdné, dobré, posilující, aby pro vás byly vyučující. A ještě nahlédneme do tarotu, co přinese vlastně rok 24 podle tarotového výkladu. Tarotový výklad na rok 2024. Co bude dominantní, určující energie tohoto roku? Vychází karta papež s číslem 5, neboli hierofant, a to je učitel.
je to vedení, je to rádce. Což nám říká, že když nevíme rady, tak se máme obrátit k určitým autoritám, k lidem, kteří nám můžou poradit, pomoct. Nemusí to být zrovna psycholog, lékař nebo astrolog. Může to být někdo z našeho okolí, kdo svůj život zvládá, kdo má zkušenosti, kdo si ví zkrátka rady. Protože právě velekněz je ten moudřejší, starší, znalý vlastně toho vyššího smyslu a řádu života. Milí diváci, já vám přeji z celého srdce, aby ten nový rok, který je před námi pod vládou planety Slunce, karmickou osmičkou a tím dřevěným drakem a také kartou tarotu, kterou jsem vytáhla a je to teda hierofant, papež, tak aby se vám dařilo zvládat to, co máte, abyste našli klid v duši, v srdci, abyste byli v harmonii co nejvíce, propojovali se s přírodou a měli pěkné přátelské, rodinné vztahy. Budu se těšit. Na shledanou.